Takže zdravím všechny u speciálu. Ano, speciál spočívá v tom, že budu natáčet arkádovky, třeba budu nahrávat různý jiný hry, nebude to jenom Minecraft. Doufám, že se vám tenhle nápad líbí. A samozřejmě, já už jsem to jednou natáčel. Samozřejmě, došlo mi, že nenatáčím. Takže tohle bylo fakt úžasné překvapení, že mi tohle někdo sdělí. Ale dobře, jdem teda hrát. Tohle videoko bude takový neúplně dlouhý, ale ne zas úplně krátký. Bude to dobrý. Tak jdem na to. Je to samozřejmě ze hry Brawl Stars. Mám pocit, že teď se docela dost lidí hraje, nevím jak moc, ale mně se ta hra zalíbila, tak jsem myslela, že bych to třeba natočil, tak jsem to teda začal točit. Bude to třeba série i nebude to jenom, že to teď budu hrát, budem z toho točit normální videa. Já tuhle hru moc neznám, ale jako třeba vím, jak se to hraje, jak to, že se tam sbírají diamanty ze začátku, jak to střílí, takovýhle ty základní věci třeba vím, ale nic jiného třeba moc nevím. Já jsem se úplně neučil, že tam jsou třeba nějaký skrytý hrdinové, ale třeba vím, jak se fakt střílí, že se tam vylepšuje váš hrdina, že furt máte jako lepšího toho hrdinu, furt je to, jste furt lepší a lepší v tom. Co je tohleto? O, já mám mytu. Dobrý. Se těším na tohohle hrdinu. Ta Jessie, ta by mohla být dobrá. Brock by taky nemusel být špatný. Tohle nevím, ten lukostřelec. Pak bych si ale o tom ještě měl něco zjistit, o té hře něco víc. No, takže takovýhle odměny tu třeba jsou, pro ty, kdo to neznají, tak mě to teda taky moc neznám, to jsem už říkal, ale když tak, tohle bude takový tutoriál pro vás, když tak fakt, když se vám tohle bude líbit, tak podpořte mě odběrem, dejte když tak like a tohle video bude jakoby takový ještě fakt začátkový z téhle hry, protože ještě to není tak zábavný, máte furt toho prvního hrdinu, já mám už tu mytu, ale stejně, když jsem si teď vyupgradoval, tak jsem ji chtěl používat, protože já fakt nevím, jako, jak se to má hrát s těma upgradama, potom toho taky nic moc jako nevím, ale tady někdo je, pojď. Já jsem někdo zabil. Bling, bling. Nevím, jestli jde španělku, angličanka, tohleto. Bling, bling. Je to hodně zvláštní hláška. Beru tady gemy. Super. Máme čtyři. Pojď, pojď, pojď. Jo, dobře mi. Pojď do něj. Pojď. Já vím, že tu je. Bling bling. Oh, on jsem dal toho medvěda, toho ultimátka, nebo já nevím, jak toho říkat. Ne, seberte ty diamanty. Hele, ještě když zabijem ty hrdiny z jejich týmu, nebo někdo prostě se bude to dělgeny, tak už máme countdown. Zabil jsem miminátky. Pojď! Ten! Oh. Jo, vyhráli jsme, super. Je to easy, ano. Hele, já si zkusím vzít tu nitu. Cože? Otevřu si tady Brawl Box, Nita a Shelly. Tak jdem na to. Já nevím, jestli je to tady, že každý třeba ošpak nějaký.
že každý hrdina má třeba svůj původ nebo něco takového. Já jsem si o téhle hře moc nezjišťovala, ale vím, že to je docela jako oblíbená hra. Pojď. O, někoho jsem zabil. O, tady nejsem zabijen. O, on dal jsem toho medvěda. Jo, zabil jsem medvěda. Pojď. Au. Tak to bolelo. Ale jako, my máme toho špaka tady a on skoro vůbec... Jinak to nám pomáhá, že je to docela jako tank nepřijde, ale takže by byl tak dobrý, to mi nepřijde. Já jsem nějaká legendárka, nevím, fakt nevím. Pojď. Jo, on má tenhle tolik diamantů. Pojď. Jo, špak ho zabil, tak ten je dobrý. Ten Cold by mohl být taky, nevím, ale mohl by být taky dobrý třeba. Fakt nevím. Nemají kadaun. My máme kadaun. A já se musím krejt. Mě nikdo nesmí zabít. Pojď. No, nezabíjej mě, prosím, nezabíjej. Jo, vyhráli jsme. Exit. Haha. Hele, Brawl Box. Pardon. Jdem na to. Já bych řekl, že tohle bude tak ještě jedna hra, nebo dvě. Nevím. A tady asi se ta... Tadleto... Nevím. Já se asi snažil rozbůrat tu horu diamantů. On tu medvěd je. Ne, můj medvěd nikoho nezabil. Au. Nikoho jsem zabil. Pojď. Ajajaja. Bam. Ne, medvěde, neumíraj. Ještě jeden diamant a máme to. Kapse. Ne. Oni vyhrávají. Oni mají kadaun. Ne, nemají, dobrý. Pojď. Pojď. Au. Vemte ještě tyhle dva, já je vezmu. Máme to. Máme kadaun. Pojďte. Pum. Dobře. Jo. Vyhráli jsme. Jubi. Já mám pocit, že bychom mohli dát ještě, jo, rank 2. Ještě dáme tak jednu hru a z tohohle videíka to tak bude asi konec. Máme tady Brawlers, ne, aha, co? Kde? O, novej event. Tak to bychom mohli dát v příštím videu. To vyjde tak, zítra by mohlo být další video z téhle hry. Záleží, jak na tom bude časově. No,
hodně dlouho nevyšlo žádný video, za to se omlouvám, prostě zase už je méně času, než bylo. Ale teď by zase mohly vycházet ty videa častěji, no. Pojď, koní, koní. Hoď to tam. Ne, oni mi zabili medvěda. Hoď to tam. Oni mi už zase zabili medvěda. Pojď, koní. Já mám 54 HP. Vem to, Číňanko nebo Japonko, já nevím. O, ona je dobrá. To by nám mohla hodně pomoct. Jak jsem někoho zabil? Teď nikdo nesmí zabít nás dva. Já nás chráním. Pojď. Medvěda. Pum. Dobře. Tak jo. Já mám pocit, že tohle bude z dnešního videjka stačit. Ten start player nakonec. Už máme jako dost pohárku, mi přijde. Vím, že tady se nějak jako dost sbírají i ty pohárky. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Ještě si otevřeme Brawl Box. Doufám, že se vám teda líbilo. A čus u dalšího videa.